Tohle mi neuvěříte. Majitelé to opravdu prodávají. Bývalá výrobní hala bytového textilu a lůžkovin hledá nyní svého nového kupce, který si tady splní svůj sen. Předělejte si tady to úžasné místo na svůj hotel, anebo třeba business networkingové centrum. Do prvního patra můžete umístit třeba posilovnu, fitko, anebo tady z toho vytvořit sál pro street dance či balet. A úplně nahoře můžete vytvořit kanceláře nebo třeba úžasné loftové bydlení. Máte pravdu, je to před totální rekonstrukcí. Bude vás to stát peníze, čas, pot, ale na konci vás čeká váš splněný sen. A opravdu nalejme si čistého vína, kde dneska seženete více jak 3,5 tisíce metrů čtverečních po 10 milionů korun v oblasti Broumostu. Krásný, co? Ozvěte se mi a pojďme společně na prohlídku.